vraždu. Jdeme. V tajomnej Českej Vysočině. Na místě se střílelo. To má pod palcom. Asi je dobře, že nejsi právník. Příčina smrti? Bez bitvy nejasná. Proč se to neudělalo hned? No zatím nebyl čas. Osvědčený policajný tým. Já jsem se bál, že se tady začnu nudit. Hvězdně obsadený český krimi seriál. Zkusíme na něj přitlačit. Kapitán Blah, kriminálka. Erika Bláhová, poštovní doručovatelka. Potřebujete něco? Nebo si tady tak budeme poměřovat průkazky? Já mám odznak. Odznak Vysočina. Dobrá práce. V premiére už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.